Tak, teď já velký haxor jdu zabíjet tohodle z toho dítě. Tak, teď můžu dát speciální útok, tyve, 0-0, hodně dobrý. Pojď, 25 hustý. Tak. Ty vado, mám jsem to haxnul. Tak. Wow. Wow. Hodně dobrá odměna. Tady nějaký dítě otravuje. Fakt smutný dítě. Sakra, nestihl jsem ho zabít. Smutný dítě, jo. A taky smutná odměna. To je fakt debil. Tak. Už umírá. Wow, dal speciální útok bandl svým božím mečem. To jsem nečekal. Ale on mi ho tam švihnul, ale já jsem to přežil. Tak jaká je odměna? Wow, runový plátový tělo. Amulet, jo. Wow. Runová dýka, ty krávo. Hodně dobrý. Wow. 23 adamantových šípů. Wow. Lekvar lučišnictví, to se vždycky hodí. To se vždycky hodí. Tak kde je to dítě? Zatím jsem měl samý smutný odměny, vůbec se mi to nelíbí. Fakt smutný. Jo, bílá je vidět. Ty jsi smutný dítě. Tak a vytasíme runový obouruční meč. Wow, za 13. Tak. Tak to bylo hodně smutný, no. No, tak to jsem zvědavý s čím přiběhne, protože tohle bylo hodně smutný, hodně smutný. Ach jo. Tak smutný odměny, to se jen tak nevidí. Wow, ten dostane. Takový dítě.
on call, takový dítě. Fuj. Ježmarja, co čeká to dítě? Ach, to je fakt oprus tohle. Fakt nuda, ty vole, když se to posral. Ale Haněc Niga fotoval a Feťák Laci taky. Nemůžem běhávat, nemůžem hrát tenis, protože mám strašně hrubý penis. Ty vole, fakt smutný. Wow, to dítě křičí, jak kdyby ztratil Bandosu boží meč. Wow, ztratil černou plnou helmici. Tak, ověření ceny. No fuj, tak to je smutný. No to je smutný, to je smutný. To je smutný. Wow, on mě chce zabít, tak na to. Zdravíčko v dalším videu.